Výjimečná je v tom, že si neděláme sami s vlastní klikou, ale máme tady designérku Evu Lepetrek, která nám navrhla nádhernou výjimečnou kliku. Takže i tím je výjimečný náš stánek a naše expozice, protože je to klika od designérky Evy Lepetrek. Tak proč nomád? Nomád odkazuje i na můj životní příběh. Já se cítím být novodobým nomádem. A klika vznikla na cestě z Prahy přes Helsinky, Osaku do Jižního Pacifiku. Takže i z toho teda klika nomád. Klika je charismatická, je hodně kreativní, má mnoho variant barevných a kombinací, takže všude tam, kde bude kreativní investor nebo kreativní architekt. Čím se tato klika odlišuje? Tak je nadčasová, je elegantní, je minimalistická, je teda velmi subtilní, že zastávám názor, že není tak těžké vyrobit robustní kliku, ale takhle subtilní kliku a udržet její pevnost je už vlastně umění. Takže ta technologie, to řemeslo už je povýšené na umění a to o tom je šlo.